Já mám teďka před sebou vzácnou osobnost pana herce Josefa Somra. Vy jste náš divák na YouTube, Radka Bartonička a Tondy Vrby. Já bych se chtěl zeptat, jak vidíte našu činnost, jak to děláme lidově? Já vás hlavně zdravím a přál bych si, aby tak, jak to děláte vy dva, aby to bylo vždycky ve všech sdělovacích prostředcích, protože já si vás vážím nejen za pravdivé zpravodajství, ale má to vždycky poezii, identitu tohoto kraje a cítím se s váma vždycky jako doma. Tož vydržte, děláte to moc dobře. Děkuju vám. Tak děkujeme, děkujeme. Také hodně zdraví praju. Zdraví. Prajeme. Naschledanou.